a kostkový. No a tu již vidíme čestné kolo Rakušana Riese, který jasně zvítězil. Ovšem první plný mistrovský zápočet bodový patřil Martinu Markalousovi. No a to už jsme v prvním kole velmi pěkného závodu 250. Ze začátku vedl Rakušan Maxwald před Stašou a Morávkem. A v podstatě tito tři jezdci udělali celý závod. Dění v dalším startovním poli nebylo příliš zajímavé, postupně se vytvořily pravidelné rozestupy a tak se všichni mohli soustředovat na překrásný souboj vedoucí trojice. Druhé kolo a Staša již vede. Za ním Maxwald a na něj přilepený Marek Morávek s číslem 21. A Marek Morávek již při těchto záběrech ukazuje, že není spokojený se svým třetím místem. A zde již ho vidíme těsně za Bohumilem Stašou, ovšem Maxwald v té době ještě stále nebyl mimo hru. Petr Polanský opět kroužil osamoceně. Tentokrát se mu podařilo vypořádat se všemi soupeři, včetně maďarských jezdců. No a jak už to bývá tradicí, další dva naši nejlepší Zbyněk Soukup a Karel Kalina s číslem 7 a 9. No a zde již se začínají míchat karty. Na prvním místě se objevil Marek Morávek před Stašou. Maxwald se stále držel. Bylo tomu tak i v dalších kolech. Zde ovšem Staša razantně nastoupila krásným útokem zvenčí, se dostal opět na první místo. Soukup a Kalina jeli na ostří nože. No a tento záběr, kdy vidíme Marka Morávka už s jistým odstupem před Stašou a Maxwaldem, signalizuje, že se událo něco neobvyklého. Tím neobvyklým bylo Stašovo ulomení řadící páky, která mu dosti znesnadnila další jízdu. Ať se snažil, jak chtěl, tentokrát na vynikající dvojici Morávek Yamaha přes veškerou snahu nestačil. Hrdinstvím však bylo, že dokázal s handicapem ulomené řadící páky udržet za sebou Rakušana Maxwalda. No a vidíte, další dva naši nejlepší jezdci, Kalina a Soukup, dostali kolo. To je záběr na naši současnou nejlepší motocyklovou závodnici na silnici Janet Pírencovou z Brna. No a Marková radost z prvního vítězství byla opravdu nefalšovaná. Nakonec dosáhli na domácí půdě v Brně. A na trati jsou podruhé téhož dne superbejky do 750 nebo do 1000 kubických centimetrů, záleží na tom, zda jsou to dvou nebo čtyřválce. Ovšem, opět zabudá celá na prvním místě Ducati Petra Šalého, tedy dvouválec obsahu 888 kubických centimetrů. To je on. Za ním se ze začátku držel velmi dobře Michal Burza a všimněte si, že třetí místo držel statečně i Marián Troliga, který dosud neměl žádné zkušenosti s takovými motocykly.
zde na něj dotíral právě král Cezar. Pouze s tím rozdílem, že dovolil druhému Michalu Burzovi přece jenom o něco déle, aby se jej držel závětří. No a na dalších místech už se seřadili osvědčení jezdci. Zde již vidíme čestné, tak to je přerušení závodu pro déšť. A znamenalo to, že jezdci zajeli do boxu, ovšem poté zjistili, že déšť ustal a trať oschla, a tak najeli znovu na trať na suchých pneumatikách. Přestože tyto záběry nevěstily nic dobrého. No a v opakovaném startu se opět dostal do čela hned od začátku Petr Šalé. Trať však již byla zcela suchá. Tak jezdci nemuseli přezouvat pneumatiky. Přece jenom trochu jiné pořadí se však utvořilo na druhém místě, kde se velmi dobře držel Karel Cezar před Michalem Burzou. Před Burzou a Cezarem a hned za nimi Ondřeje Lelka a Mariana Troligu, který sice poněkud klesal v pořadí, ale přesto prokázal vzestup. Petr Šalé, Michal Burza, Celer a Cezar. Štěřka Dušan Hrdlička, Jirka Přívara, Rostislav Nečesánek, Červinka, Řehulek, před nimi jel Jirka Boudík. Petr Šalé již se mohl pouze soustředit na signalizaci z depa, aby věděl, o kolik vede. Michal Burza a o třetí místo opět bojoval Karel Cezar, tentokrát je ovšem s Rudolfem Celerem. Marián Troliga a Dušan Hrdlička. Marián Troliga se po tomto závodě mohl radovat z toho, že poprvé v historii nebo ve své kariéře dojel do cíle na motocyklu kategorie Superbike. Krásný souboj o třetí místo, Celer, Cezar. No a v jiných částech trati vidíme v podstatě totéž. Závěrečné čestné kolo Petra Šalého, který si tak v tomto
brněnském závodu připsal plný počet bodů. No a zde je vidíme nastupních vítězů, nebo před nastoupením nastupně vítězů ve společnosti Michala Burzy a třetího Karla Cezara. Jehož útok na Rudolfa Cezara byl nakonec úspěšný. Karel Cezar vystupuje na třetí stupeň a dostává zelený věnec. Michal Burza je druhý. Jako jezdec na nejrychlejší Suzuki u nás. A na prvním místě Petr Šale a jeho Dugaty. Samozřejmě, že trojici značek doplňuje Kawasaki Karla Cezara. Thank you.